Dámy a pánové, dneska jsme tu vůbec poprvé u Fortniteu, co se YouTube týče, já už jsem kdysi Fortnite streamoval, ale dneska poprvé se vrhneme na nový season. Každopádně nebudu sám. A dneska mi na tento nový season přijde pomoct jeden pomocník. Kdo to asi bude? Ahoj, ahoj, slyšíme se. Čau, čau. Už jsi zčekoval teda Battle Pass, nebo se na něj chceš mrknout? Hele, jdem se na něj asi mrknout společně. Můžeme na to hodit vlastní pohled a názor. OK, tak já ho rozklikávám. Tak jo, tak co pak tu máme teda na první stránce? To vypadá zajímavě. No, v page 2 něco, co vůbec neznám. Jako vypadá to dobře, je to nějaký holov. To vypadá docela zajímavě. Má to ty, vlastně teďkon se vlastně ta season se orientuje nějakým tím fosforem, nebo co ono to je? Chromem, ne? Chromem, no. Jo. Chromem, nějaký to olovo. Hmm. Takže to má docela hezký style, když vidím ten pickaxe na ruce. No, jako ten pickaxe a ten glider, ty krásu, ten glider, ten vypadá fakt dobře. No. A celkově ta paradigma, ta vypadá fakt jako docela dobře. Hmm. No a ta Spider Gwen, no to je. No tak to je právě, když to všechno přeskočím, tak vlastně ten Spider, to je skin, na který jsem čekal, protože mi vůbec upřímně nevadí, že to udělají v ženském stylu. Mm-hmm. Jo, mám jakoby v lokru spousta chlapských skinů, ale tohle to mi vůbec nevadí, protože ten Spider je úplně přehnaný. No to jo, teda. No tak když se podíváš vlastně do těch bonus rewardů, tak tam je vlastně styl, jak ona je bez té masky, a tak právě ona přesně vypadá v tom filmu animovaném. Jo, už to vidím. Je to právě moc hezký. No jinak tu máme tyjo, já si myslím, že ty skiny asi budou lidi stejně zajímat úplně nejvíc, jinak tu jakoby normální dance a ještě ten Herald, ten záporák, co tady je, no to vypadá taky úplně skvěle, nebo ta Herald. No vypadá to, že já jedu úplně naholo, protože já mám level 1, dlouho jsem nehrál arény, já jsem úplně, řekl bych, až bez skillu, já fakt jako nevím, co dneska ukážu. Tak o tom to bude největší zábava. Bacha, už jsou tady. Kde jsou? Jo. Tak. Jo, pinkl jsme, ale jdu nahoru, jdu na vrchu. Dobrý, jeden je dole. Dobrý, jsou dole. Tak moje postava odmítala skákat nahoru, než jsem došel. Ty jsi to vůbec nehrál dlouho, jakože. Hele, ale to je lag, ono to přijde. Hele, a tady to, ten Chrome Splash, jo? Tak kde jste vy bastardi? Ustřelím vám palice. Ze strany věď co, že ruky si myslíte tady na straně na park nebo co. Ale počkej, můj největší nemesis byla vždycky ta bouře, protože já jsem už na ní vždycky zapomněl. Jdeme na nějaký smrady, protože se mi vůbec nelíbí, že máš ty 2 kily, já nemám žádnej, takže se na to musím jít trošičku podívat blíže. Au. Aha. Dobrý. Tak se na to podíváme z hangroundu tady. Yes. Akorát hele, nemám AR-ko, já na ně budu muset jít trošku blíž, budu jim muset ukázat začetého středa. Dobře, ukážem jim začetého středa společným tempem. Hele, tam je ta středa. Středa je tady, dostala 15, teda ta brokovnice nic moc. Pojď sem, hajzle. Dobrý jako pinda. OK. Nevidím ho. Dobře. Dobrý, je dole. Nice. On spadnul radši. Můžeš do nich střílet, když jsou v té kapce, jo? Wait. Ty vole. Kámo, ten týpek šel prostě. Ten týpek byl prostě vedle mě, ale já jsem nevěděl, že je to on. Já jsem na něj chvilku čuměl prostě. Juhu. Pozor, aby tady někde nekempili. No, to je dost možné. To je dost možné. Jo. Je u mě, crack. To je čurik. Ty vole, on je nahit. Kurva. On je nahoře. Já vím, já jsem se omylem nějak na vlka postavil. To můžeš, no. A on je nahit, ale on má jedno. Nice je tvůj, pěkně. Ještě tak tady mám kartu, jestli chci rebootnout. Nevím, ale určitě. Jestli tady ještě reboot. Ty vole, to mě sere, protože já jsem byl... já jsem ti chtěl pomoct, jenomže já jsem si nějak omylem sednul na toho vlka. Když mě resneš, tak je nějakých 6 lidí dokonce. Jo. Ne, u mě znovu doklé, do prdele. To je člověk. Tak si jdu. Nice, pěkně, ale. Ten jeden mě dorazil. Ty krásu, tak to byla škoda. Nice. Ty vole.
Ty vole, může znovu resnout, to snad není možný. Ne, zkus to sám dohrát, prostě moje Wait. Chyba. Tak dobrý den, pánové, prosím, tam jsou dva určitě. Jejda. Já si myslím, že nevědějí, do čeho jdou, protože tě ještě neznají, takže... nevadí. Jsem ti... Jo, zelený vektor. Nebo zelený... Do prdele. Hele. To tebe jsem ani neviděl. Běžím. Vše u mě někde. Jo, vidím ho. Crack. A má tady ještě komedianta někde u sebe. To je krypto. Je dole. Pěkně. Tam ještě stří ze břehu jeho kamarád. 28 whitey, ten je na hit. Možná, že ho vybiju. Nice. Dobře. Ale nějaká mlha tady. Tohle je právě... Nesnáším to počasí, ty krásu. Ale tohle je právě jedna z věcí, kterou jsem strašně chtěl, aby Fortnite přidal. Déšť, mlhu, sníh a takové věci. Nevím, proč ukazuju dva, když říkám tři, ale OK. Tam vidím cápka. Kde? Já už běžím. Tady někde skákal dole a jeden je tam na skále. Ty bude líst na skálu jeden. Já jdu na stěžen. Jo, vidím ho. Víš ho? Jo. Výborně, dobrá práce. Je v té trávě schovaný a dole 26 dostal cápek, tam ještě jeden. Do prdele, ale co on má za aim, ty vole. OK. Štípa, tak docela. Tak ty asi vorstě nebudem, to jsou hodně daleko. 80 na crack. Pěkně, on ho ještě vorstě někdo z boku totiž. Vidím, jo. Ten napitel. Pro mě, tady ten. Ty vole, tak co mi dal za nášlek, kámo. Bacha, má ostřelovačku. Wow. Jseš moc blízko u nich. OK. Uteč. Já jsem byl na stromě, já se nemůžu dělat nic. Ty vole, ta jeho odstřelovačka poch... Co si děláš, prdel, kámo. Bo jednou, který dostal, ty vole, byl na hit a někam mě tady plácht. Mhm, jo. Hele, tak počkej, dobrý, já už mám všechny zbraně potřebný. Mám jedno v kreku. Aha. Jednou mám tady ještě u sebe tady někdo dokonce. Kurva. Nic teda nevím, kde kempí. Bacha, je tam jo, dole. Jo. A jeden je tady někde u mě a ten kempí prostě. Jo, hledám ho. Netuším kde. Jo, možná je tam střílí, už z boku. Dobrý, je dole. Bacha, jdu granáty. Jo. No už tam není, on je tam nahoře. 27 IT. Počkej, ty vole. Já jsem se tady dobře, tyjo, probíhal. Hele, tamhle jsou týce, pozor. Jde. Jeden je dole. Nice, nemám náboj do AR-ka, takže. Hele, pojďme do něj. Musím SMGčkem. Ty dáme na pohodu. Dobré. Promiň za výžer. No, žádný, promiň, dobrý. Že bych zkusil tu ostřelovačku? Počkej, kde? Tady, ty bylo vylízat na tu skálu. Jo, hele, tak... Vidíš je? Tak jo, 3, 2, 1, teď! Crack. Tam vzadu, co je v boxu. OK. Nevadí, on udělá chybu. No, abychom neudělali chybu my tím, že se tady zabýváme nima. Čekaj, aby nás to nikdo ne. My jsme v zóně, že jo? A každou ziplinu by si měl uslyšet. Dozad nám jít těžko někdo může, maximálně takhle zepředu. A maximálně tou sniperku, víš co, aby nás někdo vybral. Oni můžou hezky píknout a dát nás. Mají sniperku. Ty, co jsme pušovali, tak mají odstřelovač. Pozor na to. Hele, sledujeme. Tady ten je ve střeše. Jo, no. Pěkně. Rozpušuju tu zeď a střílej. Ty ho dodělej. On bude chtít zvedat. Už ho zvedá v tom druhém boxu. Postavil si ze dřeva, zvedá ho, pojď. Dej mu. Hele, já tam jdu. Jist. Vydrž mi tam, jo? Hlavně si drž jo. Prostě hangram to takový věci. Já hrozně zmatkuju s tím stavěním, já jsem prostě... Pohoda. Klidu. Mám světý všechny zipliny za sebou. Už tě jdu. Vyjedu tady tou ziplinou. Jo, ty počkej, jsi skočil počkej, opatrně. Já mám poslední náboj dva. Do odstřelovačky. O, on spadnul dolů. Ke mně jeden. Bacha, je tady nahoře.
po mně pušnu. Do prdele. To je čurák, ty vole. Prdele, já nemám náboje. Tohle je prostě na hovno. Já nemůžu hrát ostřelovačku samotnou. Ty vole, já jsem taky v řeči. Ty vole, já jsem v prdeli úplně. Já jsem tam udělal fakt jako brutálně zbytečný chyby, protože hele, já vždycky, když stavím, já jak nestavil strašně dlouho, tak já vždycky prostě dám schody a najednou prostě zmatkuju s těma stěnama a dávám je prostě úplně všude. A hlavně potom nestíhám, že ho to všechno editovat, takže já si tam vždycky úplně neskutečně přizdím. Takže my se s váma loučíme, mějte se všichni hezky, ahoj ahoj. Mějte se a nezapomeňte, že i u mě v popisku je kanál Ondixe, takže ho nezapomeňte zčeknout. Tak jo, čau čau. Čau čau.